Hej ty, no, já dokážu prostě překecat i smrtku, ty vogo. Jo? Opa. Let's find out. Dobře, máš, tak bych našel tady. Co se stalo? Já jsem měl dva diamanty u sebe na jezi. A ten krumpáč vykurvený diamantovej. Fuck me. To je na hovno jako poměrně. A byl jsem poblíž lávy samozřejmě. Ježišmarja, is he kidding me, Gunsh right now? Takže basically we're fucked. Yes. Prdele. That's cool. Tak ten krumpáč už za stolik nepotřebujeme, to mě jedno, a taky jsem měl 30 vykurvených chlebů. Čeho? 30 čeho? Levelů. Dva. Nemáš nějaký starší save? To by musel reloadovat, co jsme teďka dělat ten pogus, kde by musel reloadnout to smazat. Jako. To by nevadilo, tak ho reloadu nesmaže ty vogo a měl by diamanty. To by asi reloadnout, smažu brzo Wolfa. No já bych se tam zase upgradeoval rychle a se upgradu ukecaností ty vogo mega rychle. Já mám double XP víkend hlavně vždycky. Wolfe sežer Doritos, abys měl double XP. Doritos, no ano. Kokitos. Jak ho to Marabola může vidět, když to hraje takovou špatnou hru? Protože znám Jeffa, našeho pána a spasitele z Mountain Dew. Ah, Jeff. You're good, so you are good. Nechápu, my fin, o čem teďka máme ty píčoviny. My friend, Mountain Dew a ten Doritos, to bylo double XP. Koupil jsi tady několik toho, měl jsi prostě... No ale především byl prostě ten úžasný obrázek, jak on tam sedí před stolem toho těch sraček a vypadá, že by se nejradši zapil. Pak mu někdo nafotoshopoval na palici, co to je, prostě oblečení, co má ten, jak se tomu kurva říká, ten chrocht ve Vatikánu. Papiš? No, papiš. Chrocht ve Vatikánu, bože. To je stejný. O, zaměnitelný, úplně easy. Přesně. Chrocht ve Vatikánu. Zatím se Jeff Keighley stal náš spasitel a pán všech Doritů. Nežral bych ani Doritů. Pán všech Doritů, fuck me. Energičáky nepiju ty vogo. Ty sračky taky nežral, teď mám zdravý Doritos život. Doritos to není energičák, ne? To je něco jiného. Ty vole, blbej, mám ty jdu energičák, bože, my friend. Ale piču, hrabi kůžel taky není, to je jenom prostě sladký ten. No a co, aj tak je to sladký. Já nepiju, no a co, já nepiju sladkou sodu. Yoda? Ne, juice. Ju, ano. Oh, fuck me. We need more gas, you know. Už bude venku tma a budou nepreší, takže už budou... Už se stmívá rapidně jako. Stmívání, nová epizoda. Zajímavý je, že máte delší den jako. Kurva! Aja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 j
nemám všecko, ale mám to hlavní. That's great. Takhle, zavírej ty dveře, udělej to pro mě. Tudli tu, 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 tudli tu, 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 tu. Tam byl, sebou zavíral. Ty demente, já jsem teď asi 400 bloků od vás, nepičuju. That's not true, you are lying. Fuck off. Rabel, že my friend zastřel ho, prosím tě, jako zavele. Ale tomu věřím, jako, you know. You trust the bitch, dobře, to zposlal. Ano! To je na ně hrozné, ty vogu, tady člověk, ty vogu se s ním ožení, ale ještě potom nebude věřit ani, tož to je my friend špatné, teda. Čak se dělají, ty, teďka jsem to přece si pamatoval. To není pravda. Tudli, tudli, tudli. No a takhle, já si hodně. Vždy, já jsem trust, vyplak, plak. Já taky ne, neboj. No, to je ticho. Troš, bubu. No, relationship help, nebo něco takovýho. Jdi do prdele, úplně jsem měl zbrud. Tak máš, nesu ti spoustu díků. Are you happy right now? I am happy right now. Už se připravuje. Už si dává tu... Tungusku. Tudli, já vím, Tungusku, děkuji. No. To rodí taky časem, it's okay. Tam. Roble, hrál si Borderlandy potom? Nope, ještě jsem neměl čas. Nope, čak testa. My dear fucking bullshit friend, come here, you son of a glitch. Jo, tools. Máš uhlí? Když jsem ti teďka dal si prdele hovět, nice, to je na pochodně, to mě vyhovuje, love you. Ale ježišma, dal jsem ti teďka 150 čutrů, co stěl, ne kurva 18, to uhlí, to je vedlejší, look at this shit. Máš já tady vím, však, uhlí, ale i to uhlí je potřeba, you know? Dobře, chápu, excellent job. No, to si vzal, že excellent job, jako. Takže další procento ke Company of Heroes, říkáš, jo? Samozřejmě. Děkuji. Každým díkem. Sledujte, jak najednou ukončit tu to zasraný promo. Ne, to ne, už je to ukončí. A když tak ver fuck. To se budeme bavit, až ho ukončí strojku. Tak Wolfidlo, jaký chceš tools of cock? No, what do you need, tak já byl hned tools.
Gerbal nebo granát. Má to aspoň jednu enderkouli už. Koho? Enderkouli. Zatím já žádný. Ze Slendermenů. Ze Slendermenů, ty sračky. Jo, hej, nemáme ani hovno, protože rabel neloví, blbeček debil ani. Ufe, fuck off. Měl bych se oholit. Jo. Ne, ufe, měl bych fuck off. You need to shave your... To už mám, to mám, to my friend mám, neboj, to mám, ale ty vole, teďka jsem potřeboval spíš ksivným sledem. Ufe, cut your dick. Na co jsem asi myslel, jako jiného? To říct, říkala z dick, jako. To říkal rabel, ne já. Aha, tak no? No, ale ty jsi to taky myslel. No trošku, no ale jenom trošku. Že, no a co jako tak já musím tady... Ofeka ty hodně kofu already. To se mě povedlo ty vogu minulý týden, piče, já jsem lídoval ještě půl dně potom, to je strašné. Nepřál bych ti to. Já ale to přál. Ale nebuď hnusný, Tome, to není pravda. Ty jenom vím, že ty jsi hnusné na Robla. Když Wolfe nežer tam. Dopadne jako já. Jsem si tools. Jo, díky. Tady máš ještě meč. A tady máš jabko na jídlo, protože jsi byl hodně dobrý. Děkuju, my friend, tak jsem hodně dostal jabko. I like this. Tak jo, co mám teďka těžit? Kok. Teďka je noc, teďka nemůžeš těžit nic, teďka jako verdá. Já tady budu teďka spadat, dívat teďka se krásně. Teďka jestli je noc, tak bych lovit rendermeny. Já se jenom kouknu ještě zde pro kopeně fuck off. A tam napsané vydání to mi 2013, to by neměli teďka stáhnout ještě, ne? To nestáhnou. Jinak by tu hlavně nepodali prostě. Tebe vůbec mluví. Promák je Company of Cox. No a co s tím? Do TFK itemy. Ach jo. Ti říkám, to by nějak neprodali tu hru, proto jako kdyby si to koupil, to je úžasný single, ale mulťák jako... Jo, no vůbec by neprodali ani jednu kopii. No dobře, jednu jo, ale to je jak všechno. Ještě víš, jako to mě tamto promo ty vogu jak bylo, tak teďka tam je prostě procento po tom, co získalo TFKové ty vogu, to preporučuje, jestli jako ty itemy tak... Tak se zastavilo kompletně, jako no. Jako už není ani hovno. Což je docela na kokot. Co budeme dělat? No já nevím, asi musím preporučovat víc verzí, jako měl byste si preporučit snad kompojit na pokud zradně ty itemy tam. Jo, no. Neříkal jsi, že už sereš na TF-ko? Já jsem ti říkal, mám ještě 3 sloty na to, proč je to jsou hordur itemy, které jsem ti říkal, že chcu. Ale já už najedlím, však to viděl do prdele, ne? Jo samozřejmě, no to mi teďka tady podezřívá, si mám nějaké tajné. Prosím tě, ty máš jich 70. Nemám, mám jich jenom 7, ale už nepoužívám. 10. Jenom 7. 10. To je dohří ti, protože nikdo nevěří, to je strašné. Našel jsem opuštěný důl. Because you can't be trusted, you know. Normální lidi neříkají jenom a sedm v jednom z jedný větě. Fuck you. Našel Tomík důl, tak držu vůra, bude to důležitější než celý tvůj život teď. To je shut up. Sleep no, fuck you, fuck off. Cože? Dog shit. Ach jo, my friend, no tak, ach jo. Co jsi odpájil, my friend? No všechno. Co všechno? Všechno. Ty jsi byl venku, že? Da. Can já I kill you right now? To mě řekl ty vlogu, ale to mají tu lovit Slenderman. Na začátku, jako za stolik se nemohlo stát. Au, ach jo, já jsem přišel dvě apka, to je v píči. Odpalil ti kostičky. Možná mě měl splno tu soft trade. No, to je pravda. Tady máte ty dveře, ale neuvěřitelně dementní, víš o tom. Děkuju, love you too. Já ne. Já jsem už doufal, co všechno tady vybouchlo. Ale píču. Všechno, celá ta barabizna. My friend, to nezmizelo, já všechno mám, what the fuck? No tak then it's good, protože jinak bych tě asi zabil. Vy jste říkali tomu, že to mizí po výbuchu? Ne, nám až... do toho bouchnul další creeper ještě. Do těch věcí. Takže když ty na zemi bouchnou věci, tak je fakt. No, samozřejmě. Aha, nebo ale když je podpalíš. Nebo když ti do nich uhodí. Wolfe, vypadni odtaď, nebo tady něco vybouchne u našeho baráku. Já jsem našel ty píčo za skurvená, pojď za mnou, Rablo, máme tady Endermana, ty píčo, blbá debilní, pojď sem rychlo. Drž hubu a vypadni od našeho baráku. Vidíš o tom, jo, já jsem už do něj třísknul, teď se mě pokusí zavraždit. Pojďme na něho, jdem ho zabít. Hunt him down, hur dur. Aha, to není Enderman. Jo, on se dívá přímo na mě. Ale vypadáš podobně, Rablo. Za náma. Yes, máme jednu, ho. Asi nice. 20. Nice work. Máš Rablo levely? 7. Tak jestli chceš, tak se budeš moct něco enkoknout. Cool. A mám to dělat do těch knížek, nebo jak se to vtedy? Knížky se používají u kovadliny. To si děláš ze mě prd, ne? Musíš mě to celý jako nějak tak vysvětlit, protože já nevím moc, co mám dělat. Teda. No když to uděláš v tom enchanting table, který ještě nemáme, ale mít budeme, tak dostaneš... něco random, podle toho, kolik levelů do toho dáš, tak za hovno to bude stát. A když
máš nějakou tu specifickou knížku, to máš garantovaný, co z ní dostaneš, ale ty knížky většinou stojí za větší hovno, než kdybys to udělal random. Aha. Ale máš to garantovaný, co dostaneš, takže když máš dobrou knížku, tak dostaneš dobrou věc. Nežrat Spider Oka, ty vůbec, to zežrat, to tě otráví ještě navíc, to je super. Na to, že aby to vyhýlovalo, ale to ještě otrávilo. Ale když ti to doplní ten hlad, tak se autohýlneš. No jo, no, ale hrd mi, já jsem se lekl, jsem ale posral. Rablaku, vraždil jsi tam ty krávy, máme nějaký kůže. Do nás, do tak jsem nějak měl být, to bych je asi 40. Jo, super. Je tu v krabici, aha, 24, to je divný. To je, to stačí, to stačí. Strajku, kolik máš levelů? To čísilko dole nad pátým slotem. První nic. Nic? Bez prestiže nic. Já taky. Nic. Bez prestiže. To nemáte ani jeden level, co děláte? Staví baráky, no. Teďka levely dostáváte. To ani nepečeš nic v peci? Nope. Za to taky dostáváš levely. Peču v peci, ale to jako ti nedává snad levely. Dává. Jo. Byla jsem pekl 30, mas prosím tě, nerostel jsem ani píčku. Když je vytáhneš, tak tě je to cítnu. No to je pravda. Rabličko, hele. No, ty jsi nevybouchnul. Ty čuráku, skurvená, nemám tě rád. Nebo já tebe taky ne. Hajzl, skurvená, a to jsem mu ty vůbec tady... To bylo na mě nebo na volku? Narodil ses. Ty to prdele, rable. To stačí. Jsi takový smrt, skurvený občas. Fakt. Já hodím vejcem si, jo. Hodím, no, tím se. Já hodím sekirou. Ty čuráku, nemlaď o mě. Já jsem hodil sekirou. Idiote, ta minometa. Umře slepice debilní, se nejsi v Tesku, co děláš ty vogu tady, běž do mražáku, kam pítě. Vidíš, měl bych si udělat KFC. KSČ, prokratě dobrý komunista, ve vašem obchodě, tadadadadada. No a hovno si stav... Šma, to byla nová ruská písnička nějaká, ne? Nebo africká. Ty. Tak nějak to bylo. Tak kolik máme těch hoven, co potřebujeme? Jedno. To si děláš ze mě srandu, ne? Potřebuješ 12 při nejmenším, nejspíš víc. A jak to Z render menu. No a k čemu to je dobré teda, co z toho vyrobíme? Najdeš tím drapka. Ale jako, jak to z toho vyrobíme, když říkáš, že 12 dá možná ještě víc, tož no, fakt... protože 12 potřebuješ na aktivaci portálu k drakovi, ale ještě potřebuješ nějaký, abys ten portál vůbec našel. Máš uhlí? Já jsem uhlí použil na to, na... Jo, a je někde vzelo. To metomaso tady, já vím, že tady bylo, ale jestli ho máš jenom u sebe, nebo... No, já se přinesl, jestli je, tak je v té bedně nahoře napravo u okra. Já bych možná si přinesl kuře, nemají rajde, jako? Jo, tady je, ale je neupečený. No jasně, no to jsem tam viděl, to všechno maso, ale bylo tam nějaký upečení, tak to je jedno, no. Tak já ho tady vemu část a hodinu. Můžu ti dát dva chleby. Máš mi zasadit člověče tu uhlí, co tam mám, aby nám to vyrostlo. Já ještě nechci pám, jako já to vydržím, já jsem si pár stýků vzal. Okej, tak zdejně, no. Ufe, shut up. No, fuck off. To mi ví, že tady máme díru ven a chcípneme. Nebo neboj se dělat. To udělal Wolf minule, protože to je debil. Hod. Co jsi se tu dělal, co se tam chcete zjet? Kurvíš všechno, kurvíš svět. Ty do prdele. Kurva, my nemáme žádný zasraný dřevo. No, čak testa. I hear voice. Ano. The bloody cock is this. Se nikdy nezapomeneme na tu tragédii, když Strike ztratil Wolfův dick. Já už jsem zapomněl, it's okay. To je dobře. Jinak bys jsi to měl trauma. Ani ne. Zkazil ani... jsem Wolfovo error, ale bylo what? To. What? Zkazil že jsi Wolfe chcípa. Nechápu. Jde se, jo, jasně, opravil jsem, co Wolf skurvil, takhle jsem to myslel. Že jsem opravil, co skurvil, že seš hovado. A co jsem skurvil? Všechno možný. Fuck you. Fuck you all to hell. Fuck you. Ano! Yo, shit. Look at me, I'm amazing. No. What the fuck is this? Oh, jsi se někoho probral do baráku, pardon. Wolfe, do prdele, teď jsem to tam říkám, že jsem to po tobě spravil a ty to tam zase rozmrdáš. Vypadni mu ty vole, těžině do prdele, shooter, kam mám ještě jít? Tak běž někam daleko.
Kurva! Kurva, miliardkrát jsme vám řekli, abyste nehrabali do té zastrané hory. A why not, kurva, fix, jako kam mám do píče jít hrabat, čutrně řekni, že jako... Kouhle, máš tady obrovský svět, běž někam do hajzlu. No jasné, a nechám se tady být nějakýma monstrama, nechce se posrali nebo co? Tak si sebou vem strajka. Hele, mám ty vogus na tu jeskyně, a ne, tak mě laskavě nesierte, my tam na ní máme barák, ne vy. Hurdur, jako my jsme tam měli jako první, bastardi. No, my jsme tam měli ty vogo první malou hučku, ty vogo, že? Jo, to jo, no. Tomu tam měl první, to je... Ale po prosím tě, než jste měli tu malou sračku, tak my jsme měli hotový barák. No jo, ale máme beautiful barák, ne, no. Ne, nasrat, máte barák. Ten debil se opravdu dokopal až do té sračky, co jsem já, kurva, spravil 5 minut zpátky, Wolfe, vypadni odtamtať. No fuck you, a kde mám teďka ty šutrině, řekni, co? Kdekoliv do prdele, teď ti to říkám. Jít na druhou stranu moře, nebo já nevím. Určitě. Majfe, náš prosím tě nějaký pigaxe ještě. Rebel Wolf. Thanks. Yo. Yo. Takže ty bohu, ještě tady můj restriktuj, teď jako kam se můžu kopat a kam ne, kurva. Kurva, je tady tolik místa, to musíš kopat do té jedné zasrané hory. To, že to blízko, mám to hnedka pod baráky, tak já nechci čurát. Neser, vole, kurva, ti říká, to je prostě moje hora a hotovo, nebudeš se někdo drpat. Tvoje. No tvoje taky není, fakov. My jsme si ji zabrali, ale. Ty hoře, ve které chci, to tady nezabrali, já jsem si zabral horu. Ne, my jsme tady byli první, fakov. Ne, já tady na ně mám obrovský barák, jako neserte. No, ale ten váš stojí za hovno a náš je pěkný. No a to určitě, máme krásně vysklený, ty máme vidím úplně všecko, neserte mě. Já vidím, no. No it's amazing, you know, it's from shooter and jde střecha. And everything. Strajku, pro tebe to do prdele platí taky. Neser, no, přestaňte kopat ty šutry tady a kopejte je někde jinde do prdele. Můžeš prosím tě prostě přejít tamhle díra v zemi, tak můžeš jít tam a je hotovo. Kde kurva je díra v zemi do prdele? Tamhle přímo proti mě, čumím na ní, já ti ukážu. What? Tady budu prostě vody nebudu kopat, to si děláš ze mě prdele. Ne, ty debile. Kde? Pojď za mnou, my friend, pojď za mnou. Tady máš díru, můžeš začít kopat a můžeš se prokopat třeba až to prdělo. Proč bych to dělal půl hodiny tady, tybo, když tady mám kurva skalu, na které dopíč neser mám mě, celý barát. Neser mě, neser mě. Neser, nebo tě zabiju já ty zmetku, co? Uvědomuji si, že mě budeš takhle mlátit 100 let a já tě zabiju ve 3 ranách. No to ne, tak já se respawn a zabiju tě po druhé, no. Wolfe. Co je? Follow me. Kde jsi? Ty vole, ještě se necháš vodit vlastně jako jeskyně, to jsi blbý nebo co pro boha? Kurva, my jsme tady byli první, bastardi. To není vůbec žádná pravda, my jsme tam měli první barák, my jsme nahoře malou dřevěnou, to je taky ne, barák. Ne, to jste teda neměli, koukni se potom na videa zpětně. No ale mě nevím, máte kde si k píči tam dole ten barák, já jsem přímo na té hoře kurva, tak jsme vám ty vogu pod sebou. Než jste začali kopat dolů, tak my už jsme měli celou tu naši základnu dozadu postavenou. No a co ti ten šuter tam nevadí, když ho kopu někdy do píče hluboko? Ale teď se kopeš do naší základny, ty debile. Nekopu, když do prdle kopu směrem od ní snad, ne do hajzlu. Řekni, že máš ty vogo v celé tady skále, úplně pod celou skalou základnu. Ne, tady ten malý kousíček, do kterého se už po třetí prokopal, ty retarda. Ty vole, tak se kopu bokem, že teďka kopu stane úplně kam si kdo píče, ty vogo se. Za já náš vidím. Barák, ne do vašeho baráku, tak co furt řešíte? Ne. Se kopu do píče směrem kam si od baráku do hajzlu, ne k vašemu baráku. Děkuji. Já tě potřebuji posunout. Já jsem chtěl použít to. Já vím, použít to, jenom já jsem to potřeboval posunout. Tebe. Protože jsem tam potřeboval musel jsem tam potřebovat dát tamto něco a ty jsi tam v tom něco. Jo, okej. Kolik mám použít, mám 9 těch, kolik z toho myslíš, že mám použít když tam? Když nepoužiješ 30, tak se nedostaneš sračku. Aha. Takže mám počkat? To je na tobě, já jsem měl 30 a pak měl odpadl creeper. No teďka už tu je tohle, tak já půjdu asi něco vražit a uvidíme. Wolfa. Tam už ideálně. Co nebylo tady čurákové než mě, ty vole, že? Ohromné. Že? Jsiš Wolf. Nečekaj. Kurva, my nemáme žádné dřevo, to si děláš prděl, ne země už. Co potřebuješ? My friend, potřebuji si vycraftit nějaké tooly, no? Pojď za mnou. Danke. Já jsem říkal, aby šel za mnou. A kde jsi teďka? Já tě nevidím, proč je potřebuji tady jít do prdele 300 km, no? Proč tady všechno je restricted, já jsem zapomněl. Neser. Budu srat ty hovadu debilně, jako kopu si tady směrem pod barák, nekupu žádný tu základ, nebo se to kurva furt meleš, ale ne, jdu kopat i na základ, nebo to je fakt jako. Kde jsi, my friend, kurva? Já jsem u toho, jak je balkon. Jo, když jsem na balkoně, tam akorát chodí píče pavouk, co mě zabije, proč nám ani hovno. Jak může na balkóně chodit pavouk? Chodí ti na tom svém skupu, to ne balkóně pavouk.
Jsi tam dostal pavouka. Ask me my friend, já jsem s tou pavoukám normálně. Hele, nechceš jít třeba prohledat tu, víš co myslím, co jsem našel. Hnedka jenom co nám udělám KFCčko. Okej. Okay.